den, já vás vítám zase u dalšího výkladu, bude to zase rychlovka, taková 5minutovka a uvidíme, co tam kartičky pro nás mají připraveno. Takže výklad na téma pustit nebo čekat. Tak, jdeme na to. Balíček číslo 1, žlutý kamínek. No, tak tady jsme v něčem zastavený, zavěšený, zkrátka nějakým způsobem se tam v něčem plácáme v uvozovkách a možná úplně dobře nevíme, jak z toho ven. Možná se tam držíte nějaké situace úplně křečovitě, která ale vám už neslouží nebo pro vás není úplně vhodná, ať už je to pracovní činnost nebo partnerství, vztahová oblast. A úplně dobře asi nevíte, jak z toho ven, takže teď se podíváme, jestli pustit nebo čekat. Je tady nějaký boj, je tady vyhoření, takže citová oblast je špatná, je tam určité vyhoření, anebo je tam boj o muže. Může tam být i milostný trojuhelník, který není úplně dobrý. No a vy se tady hodně posunete, takže určitě nečekat. Pustit tu situaci, spadnout dolů a jít si za tím svým štěstím. Jo, ta situace, kterou tam řešíte nebo ve které tam jste, vám nic dobrého nepřinese, bere vám akorát sílu a je zapotřebí dát sobě to nejlepší. Takže to, co vás tam neuspokojuje nebo netěší, nebo vám nějakým způsobem stále háže klacky pod nohy, tak určitě nečekat, pustit tu situaci, protože máte tady nějakou novou nabídku nebo vyhlídku nové nabídky. Může to být i po stránce citové, ale i po stránce nějaké osobní, takže vůbec bych se toho nebála a v této situaci já osobně bych nezůstávala, teda co nám kartičky tady říkají. Protože vy podvědomě víte, že jste ohromně silný člověk, ať už jste muž nebo žena, a že si zasloužíte víc zkrátka. A že tohle nemáte zapotřebí, jenom máte strach a nemáte sílu na to tu situaci opustit. Stále si třeba nalháváte, že se to zlepší, že ještě počkám, že to bude nějakým způsobem lepší. Rozcestí, no. Tady ve vás se to jakoby pere. Vy vždycky uděláte třeba dva kroky dopředu, nebo krok dopředu a 3 kroky dozadu. Ale vy to rozhodnutí budete muset udělat. Jinak se z toho nevymaníte. A já si myslím, že tam opravdu může jít i o milostný trojuhelník nějaký. Nebo boj o jednoho muže. Tu situaci, až pustíte, tak to pro vás bude klíč k novému životu, k novým dveřím, k nové etapě, k nové části nějaké, k novým poznatkům, poznáním, k novinkám, zkrátka k něčemu novému, co vám bude ukázáno. Takže situaci určitě pustit, nečekat na nic tady v tomto případě. Ať už tam řešíte, co tam řešíte. Nečekat. Nezlepší se to. Znamení. Nepřehlednutelné náhody, zesílená intuice. Čemu potřebuješ uvěřit? Ano, přesně tak. Sami sobě věřte. Že tam, kde jste, vlastně vám to jenom ubližuje. Nebo to, co tam řešíte, nebo z čeho máte strach, tak se tomu postavit čelem. Nezůstávat v té situaci určitě. Nic dobrého vám to nepřinese. A všímejte si znamení určitých ve vašem životě, které vám tam chodí, ale vy je vlastně nevidíte.
protože jste zaměřený jenom na to jedno. Jo? Síla náhody, nečekané znamení, překvapení, víra v zázraky. Přestaň si lámat hlavu tím, co není ve tvé moci. Přesně tak, opuste tu situaci, ať už tam řešíte, co tam řešíte, opuste tu situaci, protože se vám otevřou, odemknou se vám jak dveře k novému životu, k novým situacím, k nové cestě, k novým poznáním a prostě ke všemu novému. Takže nezůstávat, nečekat, pustit, jít si za tím svým štěstím. Tak, balíčku číslo 1, žlutý kamínek, nádherný výklad. Já vám přeju, ať co nejdřív vykročíte do toho svého nového a těším se s vámi zase na příště. Mějte se moc krásně.